Ahoj, vítám vás u dnešního 3. dílu podcastu Toxické vztahy. Dnes je tu se mnou Kamča. Ahoj Kamčo. Ahoj Kláry. Ty máš za sebou příběh, který tě inspiroval k založení projektu na Instagramu Nezlomená žena. Můžu se zeptat, co tě k tomu vedlo? Jestli je tvoje osobní zkušenost? Vedla mě k tomu ta má osobní zkušenost, kdy prostě jsem sama neměla kolem sebe skoro nikoho, kdo by mi v takové situaci mohl pomoct. Neměla jsem se komu svěřit, protože on to nikdo nechápal. Tady tu situaci nepochopí člověk, který si opravdu tím neprošel. Jo, všichni třeba řeknou, no tak když na tebe chlap vztáhne ruku, tak prostě se otočím a jdu, já bych takovýho chlapa vyhnala. Ale ono to v té chvíli, taky jsem taková byla, ale v té dané chvíli prostě ten člověk reaguje úplně jinak. Mm. On to prostě vnímá jinak. A nikdo nebyl, kdo by mě pochopil. Když jsem tohle řekla, tak samozřejmě jsem slyšela takový ty tvrdý rady, prostě, no tak ho kopni do zadku, že jo, běž pryč a podobně. No to nejde. Mm. Takže tě inspirovalo. Takže jsem chtěla prostě založit prostor, dát možnost těm ženám se někde vyjádřit a být pochopené a viděné. Mm. V podstatě možná něco podobného, jako se snažíš ty tady tímto podcastem. Jo, to se snažíme, aby každá, která si tohle zažívá, nebo každý, i chlap, který se tím prochází, tak aby v tom aspoň kousek toho našel a aby ho to donutilo zapřemýšlet nad vztahem, ve kterým je. Jak probíhalo vaše seznámení s přítelem? No, to bylo takový jako, nevím, jak to říct, jo. My jsme se seznámili vlastně na diskotéce. Mm. Já jsem měla po docela těžkém rozchodu, kdy mě vlastně partner podváděl a dost blbě jsem to rozdejchávala. No ale tenkrát mě holky vytáhly ven, tak jsem se šla uvolnit, že trošku jsme blbli, samozřejmě ano, i trochu toho alkoholu padlo tenkrát. A kamarádka začala tam tancovat na pódiu, protože parket byl vlastně plný, tam se nedalo ani hnout. A vytáhla mě, ať jdu za ní. Tak jsem si tam s ní křepčila, že, na tom parketu. Pak to bylo pomalu jak ve filmu. Prostě jsem zahlídla na druhé straně místnosti prostě chlapa. No, chlapa, on to byl docela ještě kluk, ale prostě muže. A ten mě prostě hypnotizoval. Najednou se rozešel ke mně, přišel prostě až těsně pod to pódium a já byla jak zhypnotizovaná prostě. Natáhl ruce ke mně a že mě sundá z toho pódia. A já jsem se nechala sundat, prostě šla jsem s ním, vyvedl mě ven, tam jsme si povídali. Já, jak jsem byla v tom opojení, tak jsem mu, dá se říct, vyblinkala všechno, jak se říká. Pověděla jsem mu, co mě trápí, protože on působil strašně důvěryhodně, strašně hodnej, chápavej. Jo, snažil se mě povzbudit, snažil se mě nějak jako utěšit a to. A tak jsme si spolu povídali asi jako 2 hodinky třeba, když mě šel doprovodit domů. No, ale v tom doprovození domů už tam byl první takovej náznak, že jsem si mohla uvědomit, že mám zdrhat. Jaký náznak, jestli se můžu zeptat? No, protože jsme zjistili, že jsme sousedi. Ne. Jsme to nevěděli. Já jsem byla z přízemí v paneláku, on z nejvyššího patra. A jak jsme přicházeli k tomu baráku, tak najednou vyletěl ze vchodu rozuřený chlap. Čapl ho za ruku, začal po něm řvát, jestli ví, kolik je hodin. Zatáhl ho do baráku, na mě se jenom blbě podíval, práskl mi dveřma jako vchodovýma dveřma před nosem. Jak jsem zůstala stát, říkám, co se děje? Co je? Ne, prostě, co to bylo? No, odemkla jsem si dveře, šla jsem si hezky do bytu a oni čekali na výtah. A ten chlap po mě začal paštěkovat jako něco ve smyslu, že jsou kurva a podobně. Říkám, dobrý, něco jsem mu taky odsekla, zalezla jsem do bytu, že jo.
A upřímně tenkrát jsem ještě jako kouřila cigarety, takže jsem šla na balkon, zapálila jsem si, říkám, co to bylo? No jasně. Co se to stalo? No, během pár minut jsem viděla, jak ten chlápek odjel a ten kluk prostě přijel dolů, zaklepal na dveře, že jo, tak jsem otevřela a říkám, co to mělo být? No a on se mi omlouval, že jo, přinesl mi tenkrát kytku, asi ji měl doma, já nevím, přinesl kytku, prostě omlouval se mi, že prostě to byl otec a že on je trošku šahlej, jo, že je to magor a podobně. A jestli bych mu dala telefonní číslo. No tak já jsem viděla akorát toho hodného kluka, který se šel pomluvit, že jo, za chování otce. Tak jsem mu to číslo dala, no. A nějak jsme se tak jako dali pak dokupy, pak jsme si domluvili druhý rande a to, na kterým vlastně vždycky působil jako takový ten nevinnej. On byl teda vysoký, chlapek hora, jo, ramenatej a to, ale působil prostě jako křehce, nevinně. A nějak jsem zakoukala, no. Takže všechno na začátku bylo úplně ideální. Na začátku, krom tady toho výstupu jeho otce, tak to bylo všechno růžový takový. A nějaký jiný náznaky toho, že by tam bylo něco špatně? Nebo postupem času? Jestli tam potom postupem času začal teror, ale nevím, jak to říct, protože on v něm působil skrytě. Vlastně ten, kdo mi nejvíc ubližoval, nebyl on. Mně začaly chodit zprávy na mobil od různých holek. Třeba ráno jsem se zbudila jedno ráno a přečetla jsem si strašnou slohovku o tom, jaká jsem hadřička, že na Porsche jako je ten danej nemám, jak jsou ubohá, jak prostě jsou trapná, stará kráva, jo, a ať jim ho nechám, ať ho nechám bejt. A že se dozvěděla nějaký věci a že mu to všechno řekne, že mu hnedka napíše a všechno mu to řekne. Říkám, co to je, jako co to má být. On prvně to jako bojkotoval, že to je nějaká koza, prostě jo, že ji zná, že to je prostě, ona je do mě zakoukaná a podobně. Říkám, dobrý, no jenže ona mu napsala a on prvně zhazoval ju, stál na mé straně. Pak najednou, že si s ní jde teda promluvit a že jí to jde vysvětlit, jakože tohle to ne. Mezitím ona mi pořád vypisovala prostě a oni tam byly částečný pravdy. To bylo to nejhorší, že třeba ona vytáhla mou minulost, kdy jsem zažila opravdu prostě hrozný zážitek. Když to řeknu na upřímno, tak mě napadl bývalý přítel a já jsem držela nůž. A ten bývalý přítel se na něj nabod. A řešila to i policie prostě a takhle. No a ona vlastně věděla, část těchto věcí věděla ona a používala to proti mně. Takže něco byla pravda, co ona mi psala, ale něco ne. Něco byly prostě výmysly. A on tomu jakože uvěřil, pak jakože zůstává s ní, že si jde pro věci, tak si došel domů, začal si balit, křičel po mně a já jsem se ho pořád snažila přesvědčit, že lže, že tu holku neznám, že ta holka, psala jsem dokonce i osobě, se kterou ona údajně mluvila a od které tyto informace měla. A on to popíral. Jo, protože to byl shodou okolností tento bývalý partner, ten bodnutý, no. A on všechno popíral, že s žádnou holkou nemluvil, že nic prostě takového nebylo, ale já už jsem nevěděla, čemu věřit. Já už jsem se v tom ztrácela. No a ten můj tehdejší přítel, už se v tom motáme trochu, tak ten prostě se začal, pak zase otočil a jakože jsem ho přesvědčila a že dobrý a že teda jako bude se mnou a pak začal vždycky prostě ta hádka vznikla skrz nějakou takovouhle kozu, která mi něco psala
A on prvně byl s ní, jakože věří jí, a pak jako uvěřil mě a začal být se mnou a začal mě přesvědčovat o tom, jak spolu tady tohle to všechno zvládnem a že všechny tady ty, no já jsem jim říkala faninky, protože ono jich bylo fakt hodně, to byla spousta. Tak, že všechny jako překonáme a že všechny jednu po druhé, jak on říkal, odstřelíme, prostě, že se jich zbavíme, nemyslel to jako doslovně, ale prostě, že se jich zbavíme a že budeme spolu a budeme dokonalý pár, že budeme jeden tým táhnout spolu. No až o x let později jsem se dozvěděla, že všechny tady ty holky byl on. Ne. To je jako, že všechno On měl neskutečně moc profilů, prostě fiktivních. Ty fiktivní profily fungovaly už i roky. Proto to nebylo prostě nepodezřelý. Ty profily byly založeny roky, byly tam normálně fotky té jedné holky a podobně. Takže schválně, aby se žárlila na něj. Takhle se snažil, prostě on zvedal svoji hodnotu uměle tím, že si vypisoval zprávy od jiných, jo, třeba, anebo mě vypisoval. A většině ty zprávy byly prostě ponižující, urážející a fakt hodně prostě. Nejednou jsem kvůli něm brečela. A často, nebo třeba jednou udělal i to, že mě odvezl pryč. Prostě jeli jsme na výlet někam, kde já jsem to absolutně neznala. Jeli jsme autobusem, protože tenkrát jsme ještě auto neměli nebo to, tak jsme jeli autobusem, dojeli jsme tam do lesa. Tam se mnou rozešel. Odvez tě do lesa, aby se tam s tebou rozešel? Jo. Tam se mnou tenkrát rozešel a teď začal dělat ale scénu takového kalibru, že začal mě urážet, nadávat mi, prostě šel x metrů přede mnou a ten den nějak měl být majáles nebo něco takového a začal přede mnou jako vyvolávat svým kamarádkám. Tak holky, dneska to rozjedem, už jsem zase single, vykašlal jsem se na tu krávu. Jo, a tohle trvalo asi 3 hodiny, než prostě jel autobus, než jsme se dostali na autobus, protože já jsem šla furt za ním, já jsem nevěděla, kam jít. Takže jsem musela jít furt za ním, protože jsem věděla, že on půjde na autobus. No po té cestě už se mi začalo dělat zlé. Motala se mi hlava, blbě jsem dýchala a to. Pak jsem dostávala normálně křeče do těla, do rukou, do tváře. V autobuse se to ještě zhoršilo, že mě normálně křečovitě se sevřely ruce, že jsem s ní nemohla hýbat. Tvář prostě jsem měla pomalu ochrnutou. Takže jsem vystoupila z autobusu, on teda vystoupil se mnou. A to je právě, že potom ten zlom, že jak jsem byla už v háji, tak mi zavolal záchranku. Odvezla mě tenkrát záchranka, dovezli mě do nemocnice, on samozřejmě se mnou nesměl. Dovezli mě do nemocnice, tam se ptali, co se stalo, dali mi nějaký léky, prohlásili, že jsem měla lehkou srdeční prostě nějakou příhodu, že prostě z extrémního stresu a tady tohodle prostě to srdce nějak jako se mu něco nelíbilo. No jasně. Dostala jsem léky a teda pustili mě domů s tím, že sestřička přišla, že čeká tam na vás partner, je celý vyděšený, čeká tam na vás, chce vás odvést domů a to. A já, jak jsem byla i těma práškama oblbnutá a to, že jo, tak jsem prostě nevnímala jsem to, co se stalo předtím. Vnímala jsem to, že on tady je. Když jsem na tom špatně, on tady je. A tím vlastně on v podstatě mě úplně zmagořil. Že on nějakým způsobem udělal mi zlé, ublížil mi, ale potom byl ten hrdina, který mě zachraňoval. A tím jsem mu vlastně naletěla. Takže on přišel, pobíjal mě, utěšil mě, jak všechno zvládneme, omluvil se mi, jaký byl debil, že prostě on je ten nejhorší, on je prostě špatný, já jsem ta nejlepší, že jo. Pomalu mě odnesl v náručí domů, tam se mnou celý den byl, prostě ležel se mnou, koukali jsme na filmy a celou noc mě utěšoval. Prostě byl ten rytíř ve zlaté zbroji prostě. A tebe nenapadlo, že vlastně
když se ti kvůli němu stala tady ta srdeční příhoda, že to za to nestojí, nebo nenapadla ti nějaká takováhle myšlenka? Mě v tu chvíli ne, protože já jsem hledala to takhle, jak už jsme se bavili i předtím, tak já jsem měla problém se svou hodnotou. Měla jsem už tenkrát, ještě i před ním, jsem měla velice nízký sebevědomí, protože vlastně jsem neměla nikoho, kdo by mě měl opravdu rád. Ani vlastní matka. A hledala jsem někoho, kdo by prostě mě viděl, kdo by mě měl rád. A mně stačilo opravdu málo. Byla ráda jenom za málo. Nějaká pozornost, pohlazení. Stačilo mi fakt málo k tomu, aby prostě jsem byla vděčná. A jak to potom pokračovalo, když jste potom spolu bydleli? My jsme spolu bydleli, protože tam se stala ještě ta věc, že jeho rodiče nesouhlasili s naším vztahem. On byl o něco mladší než já a problém byl v tom, že já jsem netušila, že je z majetné rodiny. Já jsem ho měla za mladýho kluka, prostě student, který jako se snaživej, prostě je hodnej. No a on byl z té majetné rodiny a jeho rodiče si nějakým způsobem usmysleli, že jsem zlatokopka, která ho chce zblbnout a vyždímat z něho prachy. No to bylo nakonec v obráceně teda, ale... Cože on ještě jako ždímal z tebe, nebo... On mi okradlo 160 000. Ne. A dodnes mi je dluží a... Jakože tě je ukrad, nebo... Napůjčoval si je od mých přátel mým jménem. A to jsi zjistila ještě, když s tebou bydlel? Nebo? No, tak nějak jo, no. Protože on si to půjčoval třeba na nájem a podobně. Jsme platili nájem půl na půl. Protože já jsem ho ve výsledku živila. Všechno. On byl ještě na škole chvíli, ale tam totiž tomu předcházely ještě ty situace, že my jsme prvně bydleli vlastně v jednom městě, tam, kde jsme se poznali, jenomže se do toho vložili právě jeho rodiče. Jeho otec byl úplnej magor. Nedá se to říct jinak, protože kopal mi do dveří, řval na mě: otevři ty kurvo. Na ulici mě napadnul prostě bezdůvodně, neustále řvali, chtěli, aby jsme se rozešli. Jeho babička, to si nedokážeš představit, když ti 80letá babička volá: ty kurvo, okamžitě si najdi někoho jinýho, nebo ti natáhneme na skřipec, nasypem ti do ní sůl a pepř, tvou dceru ti umučíme před očima, zabijeme tě prostě, takže já jsem se potom už bála i vyjít na ulici. Bála jsem se o sebe, bála jsem se o svou dceru. Vyhrožovali mi, že na mě pošlou zaplacený Ukrajince, kteří nás zabijou. Vyhrožovali mi, že přijede jeho strejda, který byl ve speciálních jednotkách v Afghánistánu, takže se vyzná v mučení a podobně, takže mě umučej dceru, ale ať se nebojím, že dceru umučej přede mnou první, dceru, která měla 2 roky. V té době tenkrát. Takže já jsem se tak bála, že jsem ho chtěla opustit. Ale on mě přesvědčil, že ne. Že prostě mě miluje, že o mě nechce přijít, že se vzdá rodičů, že se vzdá všech majetků a všeho a odstěhujeme se pryč. Odstěhujeme se prostě někam pryč, on ukončí tenhle život, prostě oddělíme se od rodičů, oni nás nenajdou a prostě měl to tak přesvědčivě, že si najde práci a že prostě se budeme živit spolu, že jo, a takhle, že prostě všechno zvládneme. Já jsem mu husa tenkrát uvěřila. A opravdu jsem se odstěhovala na druhou stranu republiky ze dne na den doslova, s tím, že jsem pro jistotu nikomu ze svých dosavadních známých ani neřekla pomalu s Bohem. Jediný, kdo o tom věděl, byl kamarád, který se nastěhoval po mně do bytu, protože jsem zajistila, aby majitel nad tím nebyl tratnej.
tak jsem zajistila novýho nájemce, vlastně kamaráda. A potom o tom věděl vlastně otec dcery. Ti byli jediný dva, kdo věděli. A ještě jeden kamarád, vlastně, který mi pomáhal se stěhovat. Ti byli jediný, kdo věděl, kam jdu, že se stěhuju prostě pryč a z jakého důvodu. Nikomu jinému jsem to vlastně neřekla, protože jsem se bála, že ty Ukrajince pošlou na ně, aby zjistili, kde jsme. No jasně. Takže jsem do toho nikoho nechtěla zatáhnout, proto jsme se odstěhovali na druhou stranu republiky a tam začalo to nejhorší peklo asi, no. Mm-hmm. Protože tam se začal měnit on. Tam jsi byla úplně odříznutá. A když jsi si řekla, že ten vztah je fakt nezdravý, že z toho musíš jít pryč? To jsem si postupně říkala asi od půlky toho vztahu, ale furt jsem si to nepřipouštěla. Ale ten okamžik asi byl tehdy, když tenkrát tvrdil, že je vážně nemocný a musí na operaci. A je možný, že na té operaci umře. Že je to tak vážný, že prostě má něco se slezinou, nebo co, že mu nějak mutuje, nebo že má rakovinu, nebo já už nevím. Já se přiznám, že on těch lží navymýšlel tolik a takový historky, které byly částečně založené na pravdě, částečně prostě úplně fantasmagorie a částečně reálný, že to mohlo být, jako, že já jsem se úplně ztratila ve všem. Ale ty okamžiky byly dva. První byl, když jsem si řekla, nebo když on mi takhle řekl, že může umřít a částečně se za to stydím, ale v ten moment jsem si to i přála. Prostě mě se ulevilo, když řekl, že prostě už, že tam může umřít. Já jsem si to představila a mě se v tu chvíli prostě ulevilo. To už musí být úplně jako za hranou, když už z toho člověk jako má takovýhle pocit. Já jsem neviděla totiž cestu úniku. Jinou cestu jsem prostě neviděla. Protože i když jsem já se od něj pokusila odejít, on se vždycky, já jsem ho vyhodila dveřma, on se vrátil v oknem. Já ho nemohla odehnat. Prostě... A co ti třeba dělal, když jste se odstěhovali? Většinou tam byl ten psychický teror. Většinou to bylo, že třeba, protože on ve výsledku se od těch rodičů netrhl samozřejmě, že jo, on by se odtrhl od přísunu peněz, to je jako jo, úplně. A dělalo mi třeba to, že odjel a teď mi volal, no, já jsem u kamušky, kašlu na tebe, jsem tady u kamarádky, tyvá luxusně to tady nachystala. Zapálila svíčky, uvařila fakt dobrou večeři. Teď je ve sprše a půjdem si to rozdat. Jaká byla tvoje reakce? Já jsem samozřejmě brečela, říkám, proč to děláš? Kam přestaň, nedělej to, proč to děláš? A já jsem si řekla, že mě to teďka už nebaví a že prostě si užiju jinde. Nebo tady takovýhle telefonáty jsem měla velice často, nebo třeba jak tvrdil, že je nemocnej, on to tvrdil delší dobu, že jo? A bral hodně silný léky. Údajně. A tenkrát, že šel na diskotéku a začali mi třeba vypisovat ty jeho faninky. Hele, on je tady, a je fakt sexy. Co ještě ho opijem, zatáhnu domů a vojedu, užiju si s ním. Ty stejnak jako taková ubočečka jako ty, stejně mu to neudělá tak dobře jako já. Já úplně husinu. Byl to on. Nebo, že byl u kamarádky, najednou se tam slezla panda holek a on mi volal, hrál opilýho, nebo byl opilej, to nevím, nebo jako připitej. A kami, oni mě tu slikají, oni mě tu opíjejí a slíkají, prostě, ne, já nevím, co mám dělat, ona mě kousla. Jo, a prostě takovýhle scénky nahrával. Prostě já jsem seděla doma 400 kilometrů od něj a nemohla jsem s tím nic dělat. A já byla tak blbá, že prostě jsem čekala. Já jsem mu třeba tipla kolikrát ten hovor, že to nechci poslouchat. Ale on volal furt do klečka. On prostě furt dál volal.
A vypnout to jsem se bála. Protože když jsem vypla ten telefon, tak on pak třeba dojel a zmlátil mě. Jak jsem si dovolila prostě vypnout telefon. Mlátil ti často? Docela dost. Na můj vkus dost. A vlastně to byl ten druhý okamžik, kdy jsem si uvědomila a dost, a to jsem teda už odešla. Když jsem ležela v koupelně na zemi, on mě škrtil a já viděla jenom ten jeho prostě šílený výraz, jak se na mě kouká. Cítila jsem, jak se mi ta krev hrne prostě do hlavy, jak mi dochází dech. Pak si nic nepamatuju, ani nevím, jak to vzniklo vlastně. Jo, nepamatuju si to, pamatuju si jenom to, že jak jsem popadla dech, tak jsem ho vykopla z bytu znova a už jsem věděla, že už prostě ne. Už se tam prostě nevrátí za nic. Protože v ten moment se mi vybavila dcera. A pokud by se mu to povedlo, co ta dcera? Tatínka má, tatínek je fajn, ale je velice zaneprázdněný a tohle a představa, že by musela žít s ním, to prostě to jsem nedávala. To jsem nechtěla. To je dobře, že jsi s tou uvědomila kvůli dceři. V podstatě ona byla ta záchrana a potom další záchrana teda bylo to, že jak jsem ho vyhodila, tak mi volal, že čeká dítě s jinou. Údajně. No, potěžkoště. No, ale co jsem se tak jako pak ještě on mi volal i později, tak jsem se dozvěděla, že uprej donutil na potrat, což tedy udělal i mě. Protože když jsme se stěhovali, tak vlastně mě donutil, že musím otěhotnět, jinak jsem kurva. On celý tady ta tyranie a tady tohle všechno, co on mi dělal, bylo vlastně na základě toho, že byl přesvědčený, že jsem kurva, že jsem děvka a že dám každému. Všechno se to točilo prostě kolem žárlivosti, kolem nevěry a tady tohle. Prvně mě donutil teda, že mi nevěří, že to s ním myslím vážně, pokud neotěhotním. Takže jsem tenkrát s ním čekala dítě, načež mě donutil, že musím na potrat. Že se ho musím zbavit. Vyhrožoval mi tím, že ho stejně zabije a je jedno, jestli ve mně, nebo jako on svou rukou, nebo to udělám já. Že půjdu prostě k lékařům, že mě domlátí prostě bejsbolkou, pokud to k tomu prostě nepůjdu. Tak jsem tenkrát šla 2krát. Jednou to bylo prostě omylem, jednou se to fakt jako vymklo nějak. A po druhé teda to bylo takhle vědomě, no. To je to úplně... Promiň. Já se to nedokážu představit, že tě někdo jako úplně takový to hezký, jako chce s tebou miminko. No. Mají zažívat prostě to krásně, jako my dva spolu chceme něco stvořit a najednou dej to pryč. To... Nedokážu si to představit. Prostě pro něj to byla jenom ta manipulace, jestli mě ovládá nebo ne, evidentně. A vy jste se rozešli. On kontaktoval tě dál? Vyhrožoval ti furt? On nevyhrožoval. On mě urážel. On mi posílal fotky prostě, jak je z posteli s jinou a podobně. Problém byl v tom, že ano, já jsem s ním byla v kontaktu na střídačku, teda jo, třeba rok jsme spolu v kontaktu nebyli, pak zase chvilku jo, pak zase ne. Bývala jsem s ním v kontaktu vlastně do nedávna, kvůli tomu, že jsem svým způsobem naivně pořád doufala, že fakt nemůže být takovej hajzl, aby těch 160 000 nevrátil. Jo, takhle. Samozřejmě už jsem jako nějaký city k němu nebo něco, tohle všechno to už je pryč. Ale prostě furt jsem doufala, že fakt jako mě to a svým způsobem mě to pořád nejde do hlavy, jo. Že prostě opravdu to může udělat. Že to fakt jako nedá, že to fakt jako nezaplatí. Protože já to po něm splácím doteď. A už je to 9 let.
A on, když si půjčoval od tvých kamarádů, ozval se ti někdo z těch kamarádů, jako hele, co to je, on po mně chce peníze, nebo tak? Ne, oni Nikdo to prostě brali, že on to vždycky zahrál jako způsobem, že to potřebuju já, ale jsem moc hrdá se zeptat, jo, nebo... Udělal jsi tebe ještě chudinku takovou. No. A oni vlastně mysleli, že pomáhají mě. Občas si s ním psali z mýho profilu. Že on jim psal. Jo, ne já jsem je nežádala třeba o peníze, ale on. Ale hrál mě. On jak to měl asi nacvičený z těch jako svých profilů, tak. A on měl přístup? Ano, samozřejmě. To neexistovalo, abych neměl přístup k mému mobilu a k mému Facebooku, Instagramu a veškerý sociální sítě, všechno prostě a na pipnutí jsem musela dát mobil. To bych se úplně bála, to bych možná jako v tomhle stavu, to bych možná i radši smazala ty sociální sítě, protože takovýhle tak pro mě to bylo jediné, co mě sem tam drželo s těma známýma z Vyškova. Jo, že... Abych se vždycky bála, jestli tam třeba něco najde, nebo vždycky si musela určitě bát třeba, jako, co když mi někdo napíše a on si na tom něco najde, nebo to jsi nebála ses? Co by tam mohlo najít? Já jsem věrná holka. No, ale jako jo, jestli ti tohle to nedělal, jako že... víš třeba, že ti kvůli tomu třeba takhle hlídal, aby tam něco nenašel a tak, nebo... On tam neměl co najít. On tam fakt neměl co najít. Já jsem byla naprosto pohlcená jim, pro mě existoval jenom on. Jo, on byl můj celý svět, celý můj život se točil vlastně kolem něj a dcery. Jo. Já jsem měla totální klapky na očích, kolem mě se mohl promenádovat kdokoliv, cokoliv, mohl mi nadbíhat, jak chtěl. A prostě existoval jenom on. Já jsem tady měla prostě zdi a jenom jeho. No, takže on tam neměl co najít. Já jsem se... Stalo se, že jednou kolega v práci měl prostě trouble s manželkou. A já jsem se mu snažila ukázat prostě pohled té ženy. Jo, on třeba přišel a řekl, ty brďo, já jsem se po x hodinách vrátil z práce a ona byla pryč. S dětma byla venku. Říkám, a ty si myslíš, že na tebe bude čekat doma, jako? Že bude sedět jako na danou hodinu a čekat? Říkám, uvědom si, je to ženská, taky má jako možnost jít si s dítětem na hřiště, kdy chce ona. Jo, tak on vždycky tak jako si zamyslel, máš asi pravdu, no, tak beru to moc jako sobecky a tohle tak dobrý. No a tady těmahle prostě různýma směrama jsem jim to manželství tak trochu jako napravila. Já jsem pomohla. No a poslal mi tenkrát SMS-ku. Děkuji a přidal tam smajlík a pusinku. To byl kamen úrazu. To jsem přišla o polovinu svých vlasů. Chodila jsem takhle hezky s monoklem, pod vokem, modřiny na rukách, na nohách, protože mě tam omlátil o skříň, o podlahu. Vyrval mi, prostě chytl mě tak za vlasy, vyrval mi vlasy, takže to potom právě ještě bylo s tím, že on velice rád dělal to, že mě takhle nějak zmlátil, nebo že vyvolal nějakou takovou scénu, kdy jsem křičela, brečela, prostě byla zoufalá. A on pak ještě běžel za sousedkou nahoru, tam klepala, pojďte se podívat, ona je úplně šílená. Jo, nebo třeba nám nalil večer vínko, říká, pojď, uděláme si hezký večer. Tam tak jo, nalil nám víno, já jsem si 2krát cucla ze skleničky, on se jí ani nedotk a najednou začal běhat po baráku. Po baráku vyskládal prázdné flašky od vína. Kde se bral, nevím. Vyskládal po baráku prázdné flašky od vína, začal po mně zase štěkat, že jsem prostě kurva a já ani nevím, jak to prostě vyvolal nějak. A pak běžel za sousedkou nahoru, zaklepal a ona je úplně ožrala, podívejte se, ne, a snažil se apelovat na to, aby sousedka podala trestní oznámení, aby mi sebrali dceru. Jo, že jsem úplně ožrala, že jsem úplně mimo, že prostě neví, co má dělat. Jo, a takhle, přitom dcera ale tam nebyla v tu dobu. Jo, on tyhle ty scény naštěstí všechny dělal, když dcera byla na Moravě u babičky. Jo, takže ta to nezažila, díky bohu. To ale
Na druhou stranu možná, kdyby to udělal před tou dcerou jednou, tak bych se z toho vymanila dřív. Takže když tam byla dcera doma, tak se choval dobře? Když bylo Před doma ní jo. dítě? Před ní jo. Pro ní byl zlatý strejda. Mhm. Jo, na ní se choval fakt hodně, na ní nevstáhl ruku nějak, bral ji na hřiště. Jo, občas měl blbý keci, když teda ale opět dcera byla třeba zavřená v pokojíku, tak v obyváku měl nějaký blbý keci na ňu. Mhm. Jo, nebo mě s ní vydíral, když jsem jednu dobu, protože já jsem na tom byla zdravotně velice špatně. Já z toho stresu, z nervů, že někdo se ze stresu přejídá, já nejím. Takže já jsem spadla na nějakých pomalu 50 kg váhy prostě. Byla jsem kost a kůže, neustále, každou chvíli jsem byla nemocná, průdušky a tohle, protože imunitu jsem neměla vůbec žádnou. Samozřejmě si toho mýho stavu všimla doktorka a ta mě poslala tenkrát za terapeutkou. Mhm. Ta terapeutka, já jsem za ní měla jet, no a v den, kdy jsem vlastně za ní jela, tak on, že pohlídá Šáju, že prostě mi pohlídá dceru. Hlídal ju, já jsem nastoupila do autobusu, odjížděla jsem a jak už jsem se blížila prostě k té terapeutce, tak mi začal vypisovat, že ať se o toho spratka postarám já, že to moje dítě, ne jeho, že se na to může vykašlat, že si jde ven, že ju tam prostě nechá, jo, jí byly 2,5 roku v té době zhruba, že ju tam nechá, ať se postarám jak chci a dělám, co chci. Takže já jsem jenom vystoupila z autobusu, nevěděla jsem, kdy mi jede další, protože jsem měla spojený tady až za hodinu, že jo, až prostě po terapii. Terapeutce jsem jenom nějak napsala, že se omlouvám, že to ruším. Okamžitě jsem se nějak snažila dopravit domů. Mhm. On teda ju doma nenechal samotnou, ku podivu, ale stejně však to byl strašný. To je strašný. A ta terapeutka vlastně mi potom navrhla, že jezdila ke mně domů. Párkrát u mě doma byla, jenomže pak přes ty stavy, jak jsem byla na tom špatně, jak mi bylo zlé a všechno jsem to párkrát zrušila. Navíc on do mě taky prostě ryl, že to nepotřebuju a že je to stejně kráva a takhle, protože ona mě samozřejmě takhle poklikou vedla od něj. Jo, ona to dělala šikovně, byla skvělá a prostě pomaličku se mě snažila jako naťukávat, že bych jako od něj třeba měla jako odejít, že to asi není úplně OK. Mhm. A to se mu nelíbilo. Mhm. Takže mě potřebovala odříznout od ní, takže prostě zhanil ju. Jo, já jsem se potom už styděla jí ozvat, když jsem jí to párkrát zrušila, tak jsem se prostě strašně styděla jí ozvat, bylo mě to líto, prostě přemýšlela jsem, co si o mě asi myslí, že jo, a takhle. No, ozvala jsem se jí vlastně až po tom rozchodu znova. Co jsem se teda divila, že mě přijala. Mhm. A ta mě vlastně provázela v mém životě 3krát. Vždycky jsem se k ní musela vrátit. A díky ní i v podstatě ten můj projekt tak nějak vzniknul, protože jsem viděla, že když mám jí, jo, jak mi pomohla jenom to se jí vypovídat a ona mě tak pomaličku naťukala, že jsem se o to začala víc zajímat, abych prostě takhle mohla pomoct i jiným. To je skvělý. Že si z toho si vzala ty dobré věci a snaží si pomoct ostatním. Co s tím jinýho? Plakat nad tím, co se stalo? Jako... Mě osobně třeba nenapadlo nikdy jako se o to zajímat po tom špatném vztahu, jako co je manipulátor a to, že jako jsem na to ani nechtěla myslet, víš? A nenapadlo by mě jako takhle přesně pomoct ostatním. To mě napadlo až teď poslední dobou, že... Ale napadlo. No. Nakonec napadlo. Ale nikdy jsem se o to takhle jako nezajímala. A je to už jenom ten manipulátor. Když si řekneš slovo manipulátor, tak každý druhý, když si řekl kouknu, tak ho má ve vztahu. Že těch je jako strašně moc. No, protože ono, co si budeme, my jsme manipulátoři všichni. Ale jako takovýhle ty... Záleží na tom, jak moc velcí. No. Jsou dobří, jsou normální a jsou prostě manipulátoři fakt toxičtí, kteří ničí toho druhého člověka. Jo, že... Takže ono opravdu narazit na manipulátora není vůbec těžký. A pomáhala ti ty terapie? Strašně.
Protože díky těm terapiím jsem potom pochopila, že nejsem blázen já, ale on. Že to, jak mě uráží, nebo prostě jak mi ubližuje, on tím léčí sebe. Tam nešlo o to, že já bych opravdu byla špatná, že já jsem nebyla ta jeho topka, jak nazýval svoje oblíbené holky. Jo, že jsem škaredá, nebo že jsem neschopná, nebo ubohá. O tom to nebylo. Bylo to o tom, že on se potřeboval cítit vejš. Takže prostě si musel najít způsob, jak mě srazit. A ona mi vlastně tady tohle to všechno ukázala. Pomohla mi postavit se na ty nohy, najít nějaký to svoje sebevědomí uvnitř sebe a uvědomit si, že to ve výsledku nemusím pochopit. Že ho nemusím pochopit. Že to nepotřebuju k životu. A že to můžu nechat prostě jít dál. To bylo asi jako to největší, co mi pomohlo. Takže ty jsi měla jenom tu terapeutku, který jsi se mohla mezi tím svěřit? Nebo jsi měla třeba nějakou kamarádku? Neměla? Kamarádů jsem moc neměla, protože jsem se bála lidí. Já jsem měla problém, třeba to, jak spolu teď tady mluvíme, to by před těma pár letama bylo naprosto nemožný. Já jsem úplně zapomněla mluvit, nebyla jsem schopná dát dohromady kloudnou větu. Já jsem zapomínala klasický slova. A nešlo to prostě. Já jsem se bála. Já jsem třeba při podpisu smlouvy, když jsem podepisovala smlouvu do práce, já jsem nepodala šéfovi ruku. Já jsem se bála prostě. Protože by na mě sáhnul jiný muž. Jo, že jsi nesla ty traumata. Jo, on dělal to, že třeba fakt, jakmile se objevil nějaký chlap kolem mě, okamžitě jsem s ním spala, okamžitě jsem s ním něco měla. Bylo mu fuk, že třeba ten kolega je gay. Ale prostě určitě s ním spím. Jo, a takže já jsem se opravdu bála jakýhokoliv chlapa. Šla jsem po ulici, jsme tenkrát šli po ulici a cizí chlap se prostě za mnou otočil. To byla scéna. Normálně na ulici přede všema na mě začal řvat, že jsou kurva, že jsou píča prostě. Začal mě urážet, nadávat, že bez tak Bůh ví, určitě ho znám, určitě spolu něco máme. A člověk ale neměl jak mu ukázat, že to není pravda. I kdybych za tím chlapem šla a řekla mu, hele, prosím tě, známe se? A on mu řekl, že ne. No to je nahraný. To je jasný, že jste domluvený, že prostě, že to zapře. Takže on vždycky na všechno měl odpověď, takže opravdu jsem se bála i toho, aby se na mě někdo podíval. Takže nějaký sociální vazby a podobně, neměla jsem nikoho pořádně. Ano, byli tam asi 3 lidi kolem mě jako z práce, se kterýma jsem občas mluvila. Byl to ten jeden kolega s tou manželkou, byl to ten gay a jedna kamarádka, jenomže člověk se s tímhle moc nechce jako svěřovat úplně. Tak oni na tebe museli vidět, když jsi měla třeba nějaký modřiny nebo tak, ne? Jo, to na mě pak jako viděli, ale já jsem většinou šla třeba s dlouhým trikem, jo, samozřejmě, že jsem to neukazovala světu. Poznali to tenkrát po tom, co mi napsal ten kolega tu zprávu děkuju s tou pusou, tak to poznali. To tenkrát mě totiž zrovna on, protože jsem mu neodepisovala, on mi psal a já jsem mu neodepisovala, tak mu to bylo divný a věděl, kde mě najít, že já jsem dělala pokojskou na hotelu, takže věděl, kde mám takový ten malej kamrlíček, kde mám ty věci. Takže tam doběhl za mnou, no našel mě tam na zemi brečet, že jo, takže mě objal a jako utěšil mě nějakým způsobem. Takže oni to věděli, ale co mi měli. Když ti řekne člověk, že takovéhle ženské, která je v tomhle vztahu, za ní přijde člověk a řekne jí, vykašli se na něj, co se stane? Ta holka okamžitě zaujme obranou pozici. Jdeš na ho bránit ještě. Okamžitě začne bránit ho, že to není tak hrozný, že to prostě není tak strašný a že ona si za to vlastně může sama. Protože ty chlapi potom přesvědčí, že si za to může sama. Já jsem taky byla přesvědčená, že si za to můžu sama.
že jsem ta špatná, že jsem asi tak prostě taková běhna, nebo já nevím, že prostě asi za to můžu. Jo, já jsem byla přesvědčená, že je to moje vina. Že si to zasloužím. To jo. Takže oni stejně, když to zkusili, Že tě úplně změnil ten mindset, jako... tak já jsem je odpálkovala ve většině. Taky mě kontaktoval vlastně jeden kamarád prostě z tého minulého života, když to řeknu takhle, tak mě kontaktoval a já jsem mu řekla, co se děje. Tak ty seš blbá nebo co? Vypadni od něj okamžitě, že? Okamžitě se na to vykašli. Teď co za to, teď ty ho nepotřebuješ, protože on mě znal dříve, že jo, trochu jinou. Já bývala taková ta drsná holka, která se rvala a podobně. No a najednou jsem byla ta křehoučka a on to nechápal, jo. Tak říká, ty to nejseš ty, vykašli se na něj. No a já toho klučinu tenkrát tak zjebala, že co si to dovoluje, prostě se mi motat do toho vztahu a že to není pravda, že on není tak zlej, prostě, že on je hodnej, protože on mě zmlátil a pak mě zvedl ze země, utřel mi slzy a chudinko moje, já se omlouvám, já jsem prostě vybuchnul a to prostě, já jsem se neovládla, já slibuju, že se budu ovládat, já půjdu na terapii, dokonce sliboval, v životě nebyl, ale sliboval, že půjde si na terapii, prostě, že tohle mi dělat nebude, protože já jsem ta nejúžasnější žena, žádná ho nemiluje nikdy tak, jako já, jo. Tohle mi dokonce říkal ještě i nedávno, právě, že jak jsem říkala, že jsme v kontaktu spolu, tak, nebo už mě vyghostoval. Už mě vyghostoval teda, ale ještě nedávno se chtěl vrátit a taky mi omylal, jak jsem ta nejúžasnější a podobně to už věděl, že mám tady jiného partnera. A zkusil to znova. Říkám, seš blázen? Říkám, já jako, hele, prožila jsem si s tebou svý a prostě v žádném případě. Já se vůbec divím, že ty ještě jako odepisuješ po tomhle. Já doufala, že vrátí ty peníze. Jo, vlastně vy máte, ty s ním musí být v kontaktu. Už ne, už na to kašlu, fakt už jsem to vzdala, prostě už vidím, že jako to nemá smysl, no, tak jsem byla blbá. Si za to zaplatím doslova. Ježišmarja. To je nejhorší, že ty nemůžeš ani vlastně i těm rodičům, že jo, protože jak jsou, když to řeknu taky jako šáhlí, ty rodiče, tak nemůžu ani jim napsat třeba, hej, vraťte mi to za ní, nebo něco, víš, nebo nějaký, nejde tady žádný východisko. Ty mě tak nenáviděli, že ty by mi ještě řekli, že si za to můžeš sama, máš papír? Říkám, no nemám, no, tak smůla. Jako, ty by nepomohli, ty byli na jeho straně a pro ně, on to byl totiž vždycky jejich synáček. Já jsem čekala, že třeba tady takovýhle chování má člověk, který právě, že třeba měl něco špatného doma. Ne. On měl rodiče, kteří mu všechno nosili na stříbrném táce. Jo, on byl rozmazlovaný a možná to byl ten důvod, jo, že on byl zvyklý, že všechno dostal. Cokoliv, co chtěl, co si umanul, to vždycky dostal. Jo, takže tohle chtěli u ženských. Takže, jo, doslova. I třeba u sexu, no. Tak když jsem řekla, ne, buď si to vzal násilím, a nebo prohlásil, dobře, tak nedáš mi ty, dám mi jiná. Zbalil se, šel ven, byl chvíli venku, pak mi začal volat, hele, tady jde krásná blondýna. No nic, slečno, típ telefon. V tomto se rád vyžíval, no. Jako. Já bych úplně, já se musím krotit, protože jinak by to nebylo publikovatelný. No. Ty krásko. Já spíš nechápu. To nepochopíš. I přesto, když on ti vlastně takhle telefonoval, ty si tomu věřila na 100%, že třeba že nekecá. Tenkrát, jo. Věřila jsi tomu, že tam jde nějaká ženská. Já jsem fakt byla, když se třeba na to dívám zpětně, tak to nepochopím. Já jsem mu opravdu to věřila. Já jsem mu věřila, ty zprávy, všechny ty holky, co mě vypisovaly a to. Jo, já jsem tomu všemu věřila. To byla taková bublina. Jak jsem byla izolovaná od všeho a vlastně
jediná pravda byla ta, kterou mi dal on. Mhm. Jo, byla jsem tak zblbnutá, zmagořena, říkám, já to doteď nechápu. Nevím, kde jsem měla hlavu, kde jsem měla mozek, ale fakt jsem mu to věřila. Až prostě postupně, později začaly vyplývat, protože čím díl to trvalo, ty jeho lži a takhle, tak tím víc on si dovoloval. Tím víc on prostě nafukoval, jo, troufnul si říct větší lež, troufnul si třeba vymyslet větší šílenost. A pak už mi to začalo prostě cvakat, jo. Například koupil mi koně. Dostala jsem od něj bílou klisnu. Mhm. V životě jsem tu klisnu neviděla. Byla ustájena prostě tam u jeho rodičů ještě, protože rodiče, prosím, údajně už pochopili, že nejsem sviňka teda, jo. Takže rodiče už jako proti tomu tolik nejsou, proti tomu vztahu. A je ustájená ta klisna někde tam. A když jsem přijela, prostě jsem odvážela dceru k rodičům, jako k jejímu tatínkovi, tak jsem tam byla, že říkám, můžu tu klisnu vidět? Ne, ona má zrovna zraněnou nohu a je na veterině. Říkám, aha, dobrý. Odjela jsem domů, ale on mi poslal fotky té klisny. No, to, že já jsem si vždycky přála koně, ale přála jsem si frisáka hřebce. On mi pořídil bílou klisnu. Jo, ale poslal mi jednou fotky klisny a to byla lipicánka. Poslal mi po druhé fotky klisny bílé. Takže stažený někde. A to byl kladrubák. A už mi to tak jako docvakávalo, že to je asi kravina. Asi trošku, jo. Kůň se změnil ze dne na den. No, prostě a pak právě, že tím, jak on získával tu svou jistotu, tak dělal takovýhle chyby. Jo, že... Co toho zamotával? Přesně, například třeba mi došla zpráva z jednoho toho profilu, ale ona vlastně v podstatě navazovala na část konverzace z jiného profilu, co mi přišlo. Jo, nebo já jsem si vlastně 3 roky psala s jeho kamarádkou. 3 roky jsem si psala s holčinou, která to taky měla těžký. Přišla o dítě, chlapi podváděl. Ta holčina mi dávala tak nějak jako rady, ne, vysvětlovala mi, když on něco udělal, jo, tak hele, ale on to udělal z tohohle důvodu, ale tak jestli ten vztah chceš zachránit, jestli to chceš napravit, udělej tohle a tohle. Jo, psali jsme si asi 3 roky s tou holčinou. Než jsem zjistila, že je to on. To je šílený. Jo, a pak právě, že se mi třeba stalo zrovna tady s touhle holčinou, že ona věděla část konverzace, kterou mi psala holka, o který jsem jí vlastně neřekla. Jo, já bohužel nedokážu spočítat, kolik těch profilů bylo, to se tahlo třeba k 50. Kolik těch holek oni mě bombardovali, to bylo každou chvíli nějaký zprávy, prostě ubožačko, hadříčko, jo. A řekla jsi mu to, že to víš? No že to je on. Jo, ale až po konci. Protože já jsem si nikdy nebyla 100% jistá. Já jsem měla to tušení, že je to on. Když jsem našla heslo od profilu Lucka. Ale to mi obhájil tak, že to z ní vymlátil. Protože to byla druhá věc. On si navymýšlel fantasmagorie o tom, že když mi třeba takhle nějaká ta holka vypisovala, ona mu, zrovna tady ta Lucka, tam mu psala každý večer v 8:00. Což jsem nevím, jak to udělal. On musel mít nějakého komplice. Protože on třeba v těch 8:00 byl se mnou. Nebo jestli nějaká automatizace, ale tak chytrej nebyl. Takže fakt netuším. Ale v 8:00 mu každý večer chodila zpráva. Buď prostě nějaký milostný vyznání, polonahý fotky a podobně. A on se teda rozhodl, že zapojí své finanční možnosti a tvrdil mi, jak je holka, obvolal pár lidí a tvrdil mi, jak je holka zavřená ve sklepě, že tam si pobude asi týden, že ju tam trošku jako pomordujou a podobně. Říkám, to jako ale je trochu moc, nemyslíš?
Jo, a on takhle jako, a pak se jí zbavil. Ozvala se mi po konci toho vztahu, se mi ozvala teda jeho přítelkyně, která byla po mně. A to vím teda, jako že byla. A ta mi pak vykládala, že kvůli ní dokonce zabil tady tuhlenstu. On totiž, já jsem mu nestačila, on tohle to všechno využíval i na další holky po mně. Ty, když to potom vidíš, jako, že to dělá i těm ostatním. No, ona se s ním právě, že ta druhá rozešla taky. A tak jsme si jako povídali, co udělal mě, co udělal jí. Taky rozmlátil auto, rozmlátil jí půlku bytu. Mě rozmlátil taky spoustu věcí, teda takže to se dělo. mnou. Prostě furt se točí v kruhu, pořád stejný kolotoč. Jo, že on to tak prostě má. Nevím, co k tomu vydříct, jenom mě mrzí, že třeba nemůžu jít a říct těm holkám prostě, hele, bacha na něj. Tak tímhle videem to asi řekneme. No, můžou tušit, že jo, kdo to je, nebo takhle, ale protože už je to víc holek, který kvůli němu takhle trpělo, stejně jako já. Mm-hmm. A no, nelíbí se mu to, ale nějaký jako trestní oznámení nebo to, žádná už se do toho nechce šťárat, žádná už s ním nechce víc kontaktu, já už taky ne, jako ve výsledku, protože už to není o tom, že bychom se ho báli, ale ten pocit nějaký tam pořád je. Prostě je to tam jak zakódovaný. Mm-hmm. Já nemůžu říct, že se ho bojím vysloveně. A nevíš, čeho je ještě schopný. Ale právě nevím, čeho je doopravdy teda sakra schopnej. Protože celý ten náš vztah prostě, já nevím, co byla realita. Jo, tímto způsobem z těch vztahů a takhle, co mi prostě dělal a takhle, já jsem se pak ztrácela v tom, co je realita, co je možný, co je opravdu reálný. Protože on udělal vždycky ze všeho bublinu úplně neskutečnou a to pak nevíš prostě. No to mě taky napadlo. Zavolali třeba sousedí nebo kolem jdoucí nebo něco policajti, když slyšeli, že se tam jako mlátíte, nebo pomohl ti takhle někdo? Třeba? Ne? Ta sousedka stála na jeho straně. Jako vážně? Ta sousedka, která bydlela nad náma, za kterou on permanentně, protože on tam většině utíkal. Já jsem ho třeba vykopla z bytu. On mě zmlátil, já jsem ho vykopla. Mm-hmm. A on byl chudáček, protože jsem si dovolila ho vykopnout na ulici. Jasně. Takže on šel za sousedkou, tam klepal, jak jsem zmagořila, jak jsem ho vyhodila, jak prostě on neví, co má dělat, jo. A ona ho měla za andílka. Všichni kolem dokola, kdo ho znali, tak ho měli za prostě andílka, protože on se na veřejnosti jinak, pokud mu neruplo teda, že tam po mně řval, tak on měl vystupování naprosto 100% gentlemana. Jo, to byl takovej ten chlap, který odsune v restauraci židli, vezme ti kabát, pověsí ti ho, jo, pomůže ti do kabátu, otevře dveře, jo, to byl prostě 100% gentleman. A vždycky se na to mě vlastně i dostal. Protože ze začátku tě namazal med takhle. Se choval opravdu jako ten hrdina, jako ten král, pro kterýho seš ty královna. Na prvním místě. Jo, a takhle ho vlastně vidělo okolí. Takhle ho viděli ostatní. Takže tenkrát třeba, když mi ten kolega poslal tu SMS-ku, když mi vytrhal ty vlasy, tak naběhl soused. A on začal řvat po mně. Začal řvat po mně, ať se do prčic uklidním, že co to zase dělám, jo, že toto není normální. Já jsem tenkrát šla, říkám, není to normální? Zbalila jsem se, šla jsem do ložnice, tam jsem pozbírala ten chumáč vlasů prostě, co jsem měla vyrvaných. Říkám, a tohle ti normální přijde? Ten se na to podíval se na mě, odešel, nic neřekl. Pak sousedka ta ho začala bránit. Ta šla taky tenkrát, zrovna tady tuhle, to byla jedna z větších těch, prostě hádek a rvaček. Tak došla i sousedka a ona mě přinutila si ho nechat doma. Jak jako přinutila? Že prostě snad nebudu kráva a že tady bude klid, že nebudu nikoho vyhazovat, že tu si to dovoluju, že prostě z toho bytu nebudu nikoho vyhazovat a on tady bude. A ať si to udobříme. A prostě, že on je zlatý, on je hodnej. Tenkrát jsem jí právě řekla, říkám, to je hřát si hada na prsou. On je jak had.
Ona mi to nevěřila. Potom on totiž udělal i nějakou vojebávku na ní, že pochopila, a když odešel potom, jsme se jednou potkali, tak říkala, já jsem ti nevěřila, holka, ale ty celou dobu měla pravdu a já se ti omlouvám. Jo, tenkrát jsem z toho byla v šoku, ale říkám, konečně někdo to pochopil, sice asi o 2 roky později, než jsem to potřebovala, ale konečně to někdo pochopil, jako. To právě nemůžou lidi přesně jako říkat, co máš dělat, když do toho vztahu vůbec nevědějí přesně, co je za těma dveřma, co se tam děje. Oni to viděli. Svým způsobem to viděli. Oni ten obrázek měli. On jim ho podal. No to jo, ale jenom jeden, že? Neznáš obě 2 ty verze. Ale oni mu věřili. On prostě působil tak věrohodně a důvěryhodně, že říkám, jak mi nalil třeba tu skleničku vína, jo, pak rozházel sklenice vína prostě prázdní po bytě a že jsem ožrala. A předtím on mě vyprovokoval. Já jsem byla zoufala. Já jsem křičela, brečela, byla jsem zoufala. Naběhla ta sousedka prostě dolů, teď viděla ty flašky. Samozřejmě, že alkohol ze mě cítila, když jsem se ho před chvílí napila. A já už jsem nevěděla, co, já jsem brečela, hysterčila. Opravdu už jsem hysterčila, jak jsem byla zoufalstvím, prostě jsem nevěděla, co mám dělat. Měla jsem strach a nevěděla jsem, co dělat. No a ona na mě začala řvat, ať se uklidním. Odběhla do kuchyně, vzala tam normálně misku vody a chrstla ju po mně. Ať se proberu. Jo, to už máš v hlavě. Takže prostě ve výsledku i ta sousedka byla proti mně, jo. Takže jsem měla svým způsobem 2 pohledy na to, že jsem fakt magor. Nevěřila si tomu, doufám. No, věřila. Ne. Já jsem si myslela, že jsem blázen. Takže jako trvalo to roky, než jsem se z toho dostala, než jsem si uvědomila, že prostě nejsem. Když je takový mučící, že jako ti nemá kdo pomoct. Hrozně. Tak já jsem byla na jednu stranu zvyklá. Od malička jsem se o sebe starala sama. Takže já jsem byla zvyklá se prostě starat sama, bejt sama. Nikdy jsem neměla prostě nikoho, kdo by mi byl fakt prostě oporou, partnerem až teď. A takže jsem se nějak ani jako extra po pomoci nepídila. Protože prostě se s tím musím poprat sama. A jak to vypadalo po rozchodu? Jak to bylo těžký odejít pro tebe? Šílený. I přesto všechno to bylo šílený. Protože najednou bylo prázdno. Já jsem nevěděla, co dělat. Za prvé jsem musela všechno si obstarat, že jo, protože jelikož jsem dělala tu pokojskou, peněz nebylo na zbyt. A ještě jsem měla. Takže ještě jsem měla malou, pronajatý byt, že jo, všechno jsem to musela nějak utáhnout, zvládnout, takže za prvé mě zaměstnalo tohle, jenomže tohle všechno mě zaměstnalo až potom, co jsem se trošičku dala dokupy. Prvních 14 dní jsem nejedla, nebyla jsem schopná pít. Jediný, co jsem do sebe dokázala dostat, bylo přeslazený kafe. Aspoň to kafe prostě jsem si dělala extrémně sladký, protože jsem věděla, že nějakou energii prostě potřebuju. Ale potom, po těch 14 dnech, prostě i to kafe ze mě okamžitě letělo ven. Já jsem nedokázala udržet nic v sobě. A tehdy jsem si uvědomila, že prostě to nejde. Že takhle měla jsem pocit, že mě prostě vlastní tělo bojkotuje a chce zabít, jako. Ne, že bych si to vysloveně myslela, jo, ale ono to tak vypadalo. Protože prostě bojkotovalo cokoliv, co jsem chtěla sníst, vypít prostě a ono, já nevím, jak dlouho se říká, že člověk vydrží bez vody, jo. Ale tenkrát jsem se rozhodla, že prostě potřebuju pomoc a v tom jednom svým afektu odhodlání jsem došla prostě k doktorce, jestli by mi mohla píchnout nějakou injekci, buď na uklidnění nebo cokoliv, abych dokázala se aspoň najíst. Ona mi to samozřejmě píchla a odkázala mě, abych šla na psychiatrii. Já už jsem byla poslušný beránek, prostě já jsem šla na tu psychiatrii, tam mi napsala tenkrát antidepresiva, hodně silný. Takže potom jsem byla opravdu pod vlivem prášků docela dost.
Ale ty prášky mi pomohly to všechno zvládnout. Já jsem byla úplně bez citu. Díky těm práškům jsem neměla absolutně žádné emoce. A fungovala jsem prostě, že jsem fungovala. Jela jsem na autopilota. Díky tomu jsem si vlastně vyřídila potom nějaké věci, příspěvky na bydlení a podobně, všechno. A nějak jsem se jako dala dokupy. Občas ještě tam nějaký teátr byl, protože říkám, ještě mě kontaktoval, ještě mi vyvolával skrz to všechno, prostě mi vyvolával, posílal mi ty fotky té další, jak je s ní v posteli, pak začal mi vyvolávat, že jí nechce, že se chce vrátit ke mně, že tu holku nechce, že prostě udělá cokoliv, abych se k němu vrátila. Dokonce mi posílal i ukázky jako napsaných termínů od doktora, že jde na terapie. Jo, že neví, co má dělat, ale že je těhotná a to, no nakonec teda donutil na ten potrat. No, Bůh ví, jestli existovala i tady tahle. No. Nevím, opravdu nevím. To už je těžký potom všem tomu věřit. Takže ještě nějakou dobu prostě tam figuroval, nějakou dobu mě mučil, než jsem si vyměnila telefonní číslo. Odřízla to. No, jinak to nešlo. Přes telefon jsem ho odřízla, samozřejmě přes Messenger a podobně jsme v kontaktu byli, protože jsem doufala, že mi vrátí ty peníze. A jaký máš dnes sama k sobě vztah? Díky terapeutce naprosto jiný. Ta mi totiž pomohla uzdravit nejenom ho, ale i to veškerý v minulosti, co se mi stalo a že toho bylo opravdu požehnaně. Tady ten nebyl totiž jediný. A teď už prostě na to všechno koukám úplně jinak. Ne jako na jízvy, ale prostě na zkušenost. Na něco, co prostě můžu předělat a přetavit v něco novýho, v něco jiného a vlastně bolest předělat v sílu. Že to udělá silnějším. Přesně. Naprosto to posílilo, změnilo to prostě pohled na všechno, nejenom na tady tohle, ale celkově i na lidi. Strašně si všímám třeba toho, jak se chovají nebo co dělají, jak reagují na moje slova. Všímám si hodně detailů. Jo, v žádném případě třeba naprosto odmítám nějak extrémně posouvat své hranice. Jo, je to prostě takhle a buď to respektuješ, nebo hele, tamhle jsou dveře. Jo, už přesto absolutně nejede vlak. Ano, některé věci jsou k diskuzi, třeba jako jo, nejsem zase já diktátor, na to si dávám sakra majzla, abych nebyla ve výsledku ten tyran já, když to řeknu blbě. Ale teď už jsem strašně na prvním místě já. Může to znít teda sobecky. To nezní vůbec sobecky. Ale necítím to tak a prostě v prvé řadě já a dávám si majzla na to, aby prostě já byla spokojená. Protože jinak to nejde. Nejsem na tomhle světě od toho, abych tady někomu sloužila a snažila se zavděčit mu. Prostě jemu jsem se vysloveně snažila zavděčit. Prostě měla jsem to tak už od matky a takhle celý život jsem se totiž snažila někomu zavděčit a od někoho trochu uznání dostat. Teď už ne, už to nepotřebuji, už stačí, že já to vím. Prostě jo, zvládla jsem to, je to dobrý. A co by si vzkázala holčinám, který jsou s takovým přítelem teď? V takovémhle vztahu. Že chápu ten jejich strach. A že to není slabost. Je to jenom důsledek toho, čem vlastně oni žijou. A ten strach nemusí být prostě natrvalo. Pokud uslyšíš nějaký takovejhle hlásek v té hlavě, prosím, už dost. Nehlej doprava, doleva a jdi. Je jedno, že nevíš, co bude potom. Ale zmiz. Protože ty všechny situace, které tě v tom držej, sice ty nevidíš řešení,
Ale nevidíš ho kvůli tomu, že máš prostě klapky na očích z bolesti a z toho strachu. Jakmile se z toho vymaníš, uvidíš jasněji všechno. Celý svět kolem. Asi takhle bych to řekla. Ideální. Ty i spoustu takhle motivačních videí máš na Instagramu. Já vám doporučuji se určitě kouknout na Instagram, stojí to za to. Kamčo, já si myslím, že tohle je asi všechno. A chci ti hrozně moc poděkovat, že jsi přišla. Já děkuji. A že ses mi takhle svěřila hlavně. Já děkuji, že jsem mohla. Vám děkuji, že jste dokoukali až do konce. A budu se na vás těšit u dalšího dílu. Mějte se hezky.